Já si myslím, že tak příprava byla jakoby dlouhá a výsledkově se nám docela dařilo i s těma ligovýma mančaftama. Už se všichni těšíme, aby to začalo. Tak já si myslím, že ta úroveň té slovenské ligy je asi nižší, jak tady naší fotbalové první. No tak určitě se těším, tady jsme trénovali, já nevím, 2 měsíce po 2 tréninkách, tak vlastně to teď uvolní a začne ten zápasový rytmus a bude to lepší. No tak určitě těžký soupeř a uvidíme i podle počasí, a aby jsme to nehráli jako v Ústí na sněhu. Tak já doufám, že fanouškové budou mít chuť po té dovolené, taky jako máme my, a přijde jich co největší počet.